Dnešní doba 21. století je uspěchaná více jak kdy dříve. To ale neplatí ve Hvězdonicích, kde jakoby se zastavil čas. Malá obec ve středočeském kraji na řece Sázavě. Právě tady teď prodávám pozemek, který je perfektně položený, mírně svažitý, 54 metrů dlouhý a 34 metrů široký. Celých 1830 metrů čtverečních. Dost velký na vybudování vašeho nového domova. Nebojte se, jste sice u vody, ale přesto na suchu, protože záplavové území končí ve spodní části pozemku. Se zasíťováním také problém není, je již vyřešeno. Přípojka elektřiny, tlaková kanalizace a vrtaná studna. Všechno, co potřebujete. Dopravní obsluha vzhledem k vybudovanému sjezdu na 29. kilometru dálnice D1 je perfektní, co se auta týče. Místní lokální trať Čerčany-Ledečko zase nadchne všechny milovníky dráhy. Zajímá vás více? Zavolejte mi.